ty, tak to půjdu žrát já. Prostě rozdělíme si tyto rohy. Ty si vezmeš pravý roh a já levý roh. Já budu chcát a srát do levého rohu a ty budeš srát a chcát do pravého rohu. A potom, až budeme mít hlad, tak si ty rohy vyměníme. To znamená, že já budu žrát tvoje chcance a srance, abych přežil, a ty budeš muset žrát mé srance a chcance, aby si přežil. Prostě budeme se dělit jako kámoši. Rozumíš? Ty to točíš? Takhle. Abych rozvinul tady tuto debatu. Tímto to samozřejmě nekončí. Protože ty skurvené krysy, které nám tady budou, vole, pičo, lítat, vole, z vrchu, z těch 3 otvorů, jediných otvorů, které nám dávají naději čerstvého vzduchu a slunečního záření, které minimálně osvícují tady tuto místnost. To už neuvidíš. Takže už přesně tak to neuvidíš, že ty skurvené krysy tě zežerou zaživa, ty mrtko, vole, rozumíš? Ti budou okouskávat, vole, pičo, vole, milimetr po milimetru, vole. A teprve poznáš, co to je být ve správném hotelu s 5 hvězdičkami. To znamená, veškerý luxus, který ti může pan Ondruš nebo pan H.Š. dopřát. Rozumíme si? Takhle to bude. To je nejluxusnější hotel v republice. Tak, 5%. 5%. Určeno pouze pro 5%. Tak. Tak vy, dobří lidé, vole, jste v prdeli a jste v prdeli.